Můj otec ze začátku, když se ženil s maminkou v roce 1900 a něco, nebyl pobožný, ale pak byl ve válce, v první světové válce. Tatínek se jmenoval Heřman Felix a maminka Erna Felixová. Tatínek musel narukovat v roce 1915 do první světové války a brzy na to byl velmi těžce zraněný. No a to zranění bylo tak vážné a dali ho do nemocnice v Itálii. Když se maminka o tom zranění dozvěděla, tak se vypravila do Itálie a jela tam za ním. A otec udělal slib, že když se z toho dostane a bude se uzdraví, tak přisáhal, že bude pobožný žid a že bude pomáhat všem židům a lidem, kde může. A to taky dodržel až do konce svého života. Znamená to, že jste byla vychovávána v Ano, ortodoxním tatínek byl prostředí. ortodoxní žid a byli jsme vychovávani velmi, velmi židovsky, teda nábožensky, a doma se dodržovaly veškeré židovské zvyky, jako svátky, tak taky košer, jídlo a všechno, co k tomu patří. Maminka se samozřejmě přizpůsobila, maminka byla rozená židovka a nebyla nikdy taky tak pobožná, ale všichni jsme to museli dodržovat, to byl tatínkův slib. Tatínek byl velmi vážený člověk ve Strážnici, on byl prezidentem židovské obce, ale nejenom to, tatínek byl první radní ve Strážnici a měl velké slovo, prostě byl velmi vážený všema. Tatínek měl obchod, on vlastně byl řezníkem, ale ono ho to nezajímalo tolik, to řeznictví, to vedla pak maminka, byla to malá továrnička a tatínek se zabýval prodejem kůží surových, které exportoval hlavně do Německa, takže jsme žili v dobrých poměrech. My jsme chodili do školy, kde byli jako katolický a evangelický děti, do smíšené školy, ale židovské náboženství jsme dostávali jako privátně, soukromně, takže jsme měli vyučování, ale jsme se stýkali hlavně s dětma, s nežidovskýma, ale ve Strážnici v našem městečku to nebyl nikdy problém. My jsme měli velmi hezký vztah, měla jsem kamarádky a dodnes mám ještě, které žijou, které nejsou židovky. Byli jsme velká rodina, musím ještě podotknout, u nás v domě žila babička Stařenka Felixová, to byla matka od tatínka, tatínkovi a mojí matce nám všem velmi pomohla. Ona hrála jednou loterii a vyhrála velkou výhru a koupila ten dům, kde jsme bydleli. Dům byl velmi pěkný, velký, pohodlný, byla tam jak ta továrnička, taky jsme tam měli dobrý bydlení. Měli jsme tři velikánské pokoje, ohromně velkou kuchyň. Na jedné polovičce kuchyně se vařilo košer a na druhé polovičce se vařilo pro dělníky. Měli jsme 19 zaměstnanců účetního a všechny se stravovali u nás. Takže jedna strana byla košer a druhá strana byla tréfe. Fanka to byla kuchařka, ta to všechno řídila, jelikož matka byla stále v obchodě. Vybavovala ráno ve 4 nákladní vozy, které vyvážely uzeniny po celé Moravě. Takže tomu se víc věnovala. Otec se zase věnoval těm kůžím prodeji. To všechno se muselo opustit celý obchod. Jsme tam ještě bydleli v domě a bylo to takhle, že i moje kamarádky se ode mě odvrátily. Báli se, že se něco stane a neměla jsem kamarádky. Pamatuji si na jednu věc velmi dobře. Děvčata ze školy z moje třídy měly tancovačku, jak se na Moravě říká. No a bylo to na hotelu Strážnice a já jsem tam už nesměla jít, taky už jsme nosili hvězdy. No a prostě jsem šla za plot a dívala jsem se,
jak tam tancujou. A najednou přišel jeden mladý chlapec, bylo mu takých 17-18 let a povídá, pojď si se mnou zatancovat. A já jsem viděla, že má německou uniformu, byl to už voják. A já jsem mu řekla, já tam nesmím dovnitř, já jsem židovka. A utekla jsem pryč a plakala samozřejmě, jakože mě to bylo líto, že moje kamarádky tancují a já nesmím.